pěkný podvodník, protože ty říkáš, že netočíš a točíš. Víš, co tě ne, prozradí tě to, protože bohužel ten Japonec tam vymyslel červenou světýlko, takže točíš, jo. Tak zase my profesionálové víme, že jsme natáčeni a máme okamžitě tam ty držky nám strhnou přesně jako, víš, jako Hollywood. Jo? Cheese. Léto 1987, to jsou ty kazety, ze kterých ten archiv vytáhneme. Příroda! Bondýšek zblízka všem, ale to je horor. Ale horor, co to tam máš za novou budovu? Mým dalším hostem je hudební skladatel, producent Karel Svoboda. Karel Svoboda! Já tě gratuluju, všechno nejlepší. Hodně úspěchů a piš pro mě. No. Bych si taky zahal. Natočíš mi, jo? No. Karle, já tě nebudu trápit určitě. Klidně tráp. Dobře. Člověče, no všem tobě tam nebudu moc pustit tohle místo. Takhle dobře jsem vypadal. Sám, to jsem si nemohl vymyslet. Ten naj a takhle šel proti tomu sluníčku. No. To máš kliku, že to vyschlo, ta voda z té kamery, hele. Tomáš. Páni a paní, vím, jak se ruší žal. Já tím ruší jen klejny karneval.